podcast z Knihozemě. Přímá linka do světa dětských knih. Pro podcasty Knihozemě jsme se rozhodli, že nebudeme zvát spisovatele k nám do nějakého studia nebo do kanceláře, nedej bože, ale že za nimi vyrazíme. A to proto, že bude docela fajn dozvědět se, kde vznikají jejich knihy, kde vzniká inspirace. A jednou z prvních, koho jsem tímto způsobem navštívila, je Lucie Hlavinková, která mě pozvala do Brna. Lucie, já vás zdravím u vás doma. Děkuji za pozvání. Já děkuji za návštěvu. A musím říct, že jsem na počátku ani nečekala, do jak úžasného domu se budu moci vypravit. A kdybych tady tvořila, tak určitě vytvořím naprosto úžasná díla, protože je tady to prostředí skutečně inspirativní. Představte mi trochu ten dům, kde jsem se to ocitla. Na jednu stranu krásný výhled na Brno, na druhou stranu park, zahradu tu máte, bazén, přírodní, no prostě dokonalé prostředí. Je tak, moc děkuju za pochvalu, to mě těší, že se vám u nás líbí, tak... Ten dům je víc než 100 let starý, skoro už 120 let starý a vlastně bydlíme teda kousek od centra, ale už je tady hodně zeleně, protože je tady vlastně jeden park, druhý park, takže bydlí se nám tady dobře, už asi 15 let a jsme tady spokojení. Tak doufám, že to prostředí nějak se může odrazit na mé tvorbě, aspoň doufám. Teď jsme zrovna v pracovně. Musím říct, že ta pracovna mě taky překvapila, protože není úplně typická už tím, že první, co člověka zaujme, tak je kulečníkový stůl. Lucie, když zrovna nevíte, co psát, hrajete tady kulečník? Ne, to je spíš pro pánské návštěvy, ten kulečník, ale já si na něho odkládám teda hodně věcí. Ano, jako stůl je to velmi praktické, taky jsem odložila. Je to jako fakt, je, že tady ten kulečník zase tak často nepoužíváme, je to spíš součást návitku. Ale jinak v pracovně jsme se tady ocitli. Máte tady svůj počítač, máte tady svoji židli, jak píšete? Píšete do počítače? Píšu do počítače, ani nikdy jsem ani nepsala rukou. Tak... Ale tak to není tak úplně pravda, protože tady máme jeden důkaz odložený na kulečníkovém stole. Dočetla jsem se o vás, že jste psala už jako malé dítě a vzpomněla jste si v tom rozhovoru na příběhy pejska Bobíka a já jsem je chtěla vidět. Takže je tady mám a příběhy pejska Bobíka jsou psané rukou. To je pravda, tak to teďka jsem je dostala, opravdu jsou psané rukou bodejť, protože jsou už jako hodně staré, to jsem psala jako dítě, když jsem byla na základní škole, opravdu hodně malé dítě, psala i ilustrovala a ukázala jsem je, vytáhla jsem je z knihovny jako opravdu vzácnou relikví, úplně už zažloutlou a pořád to mám schované. Můžu potvrdit, myslím, že by stály i za vydání, už jenom proto, že jsou odrazem své doby. Postřehla jsem rok správně 81? Ano, 81, to už je fakt hodně dávno. Tak já jsem si nafotila i pár obrázků kapitol, takže já myslím, že si naši posluchači případně můžou něco prohlédnout na internetu. Příběhy pejska Bobíka určitě stojí za to. A to je teda počátek vaší spisovatelské kariéry. Jak to bylo dál? Chtěla jste být spisovatelkou už v době, kdy jste sepisovala Bobíka? Já myslím, že jsem asi chtěla, protože totiž můj děda Miroslav Skála, autor Svadební cesty do Jilí, byl spisovatel a celkem už v té době byl známý. Vlastně to bylo sfilmované, ta Svadební cesta do Jilí, tak to znal opravdu každý. A babička vlastně ta začala psát taky, když už byla potom v důchodě a ta psala pro děti. A mně to připadalo, že to je jako normální povolání, takže já jsem asi už chtěla být tenkrát spisovatelka. Pak mi to samozřejmě přišlo, protože jako dítě si člověk neuvědomuje, že to není jenom tak, že musí být nějaké úsilí zatím. A psala jsem na mateřské do šuplíku, nebo respektive do počítačového šuplíku a vůbec jsem se jako neodvažovala s tím někam jít na veřejnost. Připadalo mi, že to nemůže nikoho bavit, že to jako píšu škaredě, hloupě. Až vlastně potom, když byla otevřena soutěž Albatrosu, já jsem se o ní úplně náhodou dozvěděla a přihlásila jsem se, tím to vlastně všechno začalo. To je další věc, kterou máme společnou, protože já jsem také zkusila soutěž Albatrosu přesně ze stejného důvodu. Je dobré, aby si člověk ověřil, jak jeho psaní může fungovat a jestli vůbec někoho zajímá. A vy jste pro mě takový velký vzor, protože bych řekla, že vám se to nakonec opravdu povedlo, že z vás ta profesionální spisovatelka je. Možná, no ano, tak no to začalo jako koníček a pak se to postupně vlastně jakoby vytěsňovalo to moje obvyklé povolání nebo obvyklé věci, až nakonec teď musím říct, že už to zabírá úplně většinu mého pracovního času. Že nejenom píšu, ale i vlastně jezdím na besedy hodně často, když mě zvou různé knihovny nebo základní školy a pak samozřejmě ještě práce jakoby s těmi texty, co jsou připravované, že už to fakt zabírá hodně času. No. A vy říkáte teda obvyklé povolání, takže jaké bylo to povolání předtím? Já vím, že vy jste vystudovaná historička, takže týkalo se to nějak toho vašeho absolvování?
Já jsem ještě vystudovala mimo historii ještě religionistiku, takže já jsem nějakou dobu působila na fakultě, že jsem tam byla jako externistka, ale pak jsem hlavně učila teda angličtinu. Já jsem měla žáky jako soukromně i v kroužcích, takže ta angličtina potom postupně teda ustupovala i vlastně ty texty, se kterými jsem pracovala, jich bylo pořád míň a míň a bylo víc a víc těch mých vlastních textů, takže takhle vlastně postupně se to stalo, nešlo to ze dne na den. Když jste říkala, že jste měla dědečka spisovatele, babičku spisovatelku, inspirovala jste se v dětství. Je to velký rozdíl, nebo je to přesně to, co dělala vaše babička a dědeček? Dá se to srovnávat? Ne, tenkrát byla jiná doba. Jako takhle, vlastně to psaní samotné je samozřejmě úplně stejné, ale to kolem je jakoby jiné, že nebyl internet. Ten styk vlastně s těmi čtenáři byl asi dost omezený, že si myslím, že v dnešní době pomocí těch sociálních sítí se dá hodně jako navázat vztah s těmi čtenáři, že mi píšou třeba i děti, které četly moje knížky nebo dospělí, což mi teda připadá hrozně dobré. Samozřejmě oni taky jezdili na besedy do knihoven, ale bylo toho mnohem míň. To byla taky asi dostávali dopisy, vidíte? Tak a možná spíš asi dostávali dopisy klasicky. To je pravda, no. A taky ty náklady teda byly mnohem větší tenkrát, no, to je pravda. Vy jste začínala v Albatrosu, i když není to možná tak úplně přesné, protože vy jste se umístila ještě v jedné soutěži, abychom ji nevynechali. To byla úplně moje úplně první soutěž, taková menší, to byl Fragment, tenkrát ji pořádal, a to byla vlastně soutěž na téma sci-fi a fantasy, a jenom to byla povídková soutěž. Tak tam poprvé můj nějak text vyšel na veřejnost a tím, že jsem zvítězila, tak mě to hrozně nakoplo k další činnosti, ale to vyšlo jenom jako e-kniha, to nevyšlo nikdy knižně. Určitě jste měla i nějaké první čtenáře předtím, než jste to poslala takhle do světa. Kdo jsou vaši první čtenáři? Tak to je moje rodina, nebohá, musí vždycky číst všechny texty nejdřív jako první, a můj muž se snaží být takový jako objektivní, nestranný, takže on mi řekne i něco, co se mu nelíbí. A potom rodiče moji samozřejmě taky, tak oni mě podporují všichni, tak jim moc děkuju za to. Co babička a dědeček, ti už tady asi nejsou. Babička a dědeček bohužel tady nejsou, tak si myslím, že to někde z vrchu asi se snad k ním dostane. A jste pak měli příležitost něco si přečíst od vás? Babička s dědou samozřejmě ty dětské texty, tak byli rádi, děda byl jako hrdý. A babička potom možná nějaké takové úplně rané texty, právě když jsem to psala ještě na mateřské, tak se mi to možná přečíst dala. Ale ten začátek vlastně toho všeho, ten opravdový začátek už bohužel teda nestihli. Vy jste každopádně šla alespoň v babičiných šlepích, no vlastně dědečkových nakonec taky, protože nepíšete jen pro děti, jako psala vaše babička, ale píšete i pro dospělé. I když my se teď v tom našem povídání zaměříme spíš na tu dětskou literaturu, přece jenom je to podcast pro knihozem. Takže kde bylo to rozhodnutí, že budete psát pro děti, a kde byla ta vůbec prvotní inspirace? Protože vy jste, možná bychom měli ještě představit tu vaši první knihu, kterou vy jste posílala do soutěže Albatrosu, což byl projekt Pes. Tak kde ta inspirace vznikla? Tak vyloženě ta inspirace byla, když jsem měla já štěně, protože já jsem vlastně jako až dospělá měla prvního psa, a tenkrát ten motiv vlastně soutěže bylo, kdy je na světě krásně. A já jsem tak šla se psem, pořád jsem o tom přemýšlela, kam, kdy je mi na světě krásně, když tady chodím po venku se psem. A tak mě začal vlastně krystalizovat takový příběh kluka v hlavě, který si přeje psa. Jenomže rodiče mu to nechtějí dovolit, protože moc dobře ví, že vlastně on není způsobilý mít psa. Jako vždycky, když mám besedu, tak já to vždycky tak dětem načrtnu a ptám si jich, dali byste takovému klukovi psa, že on je líný, nepořádný, pořád jenom hraje na počítači a rodiče ví, že na něho není moc spoleh. A děti, ne, takovému klukovi bychom psa rozhodně nesvěřili. No ale on se během toho příběhu vlastně změní tím, že si půjčuje psy, které má doma jeho kamarádka ze třídy, protože její maminka je cvičitelka psů, vycvičuje vlastně buď vodící nebo asistenční psy. Tam taky byla inspirace z mého života, protože mám kamarádku, která se tomu věnuje. A tím, že si půjčuje ty psy, je za ně zodpovědný. Vždycky, já jsem to chtěla, aby on vždycky měl nějakou takovou představu, že to bude perfektně, ten pes ho bude poslouchat a všechno dobře dopadne, ale v realitě je to jako jiné. Tam jsou právě ty příběhy, které se Mie opravdu staly, když byla Mia ještě štěně, můj pes Mia. Takže to tam všechno je, aby to bylo, já jsem chtěla, aby to bylo hlavně legrační ta knížka, takže doufám, že se mi to povedlo. A je to teda opravdu inspirované reálným životem. No a když on vlastně ten kluk takhle tím projde, tak se změní. On už není takový, jak byl na začátku, takže nakonec samozřejmě to dobře dopadne a dostane psa od rodičů. Tak vy máte psa i teď, já jsem myslela, že ho tady třeba potkám, ale nikoliv, protože pes je kde, to mě docela pobavilo. Pes vždycky ve středu, když je úřední den a já potřebuji vyřizovat hodně věcí, tak já jsem domluvená vždycky jako jezdit do takzvané psí školky, takže tady dneska není, no. Tak já jsem své dítě umístila do školky, abych měla klid na práci, a vidím, že u pejsku to funguje podobně. Ano, ano, vlastně ta středa je potom pro mě hrozně jako dlouhý den, že já vlastně nemusím venčit a strašně moc toho stihnu, takže proto, no.
No a projekt PES má i své pokračování, protože vy jste specialistka na série, řekla bych, a rozhodla jste se už, když jste tu knížku dopisovala, že ji nechcete opustit, to téma, nebo jak jste pokračovala? Je teda pravda, že já jsem původně myslela, že to bude jenom ta jedna knížka Projekt PES. A když jsem potom vlastně soutěž vyhrála a tam je takové pravidlo, takové pohádkové, docela bych řekla, že do roka a do dne vám vyjde knížka po té výhře soutěži. Tak já vlastně během už toho roku, kdy se čekalo teda, až budou hotové ilustrace a všechno ostatní, tak jsem pokračovala dál s tím stejným hrdinou, který už teď má opravdu své štěně, svého psa. Což je vlastně další zdroj, co se všechno může semlit, že když má jako dítě psa. Takže vlastně to byl druhý díl a potom třetí, když ten pes už trošku povyroste a vždycky tam jsou zapletení kamarádi jeho a řeší tam různé věci v druhém díle. Neřeší jenom samé legrace, že by to byla jenom o psovi. Řeší i šikanu, že jeden mladší spolužák, že ho prostě šikanují starší kluci ve škole, tak on se s tím musí nějak vypořádat. To taky vlastně na těch besedách ty děti taky o tom už slyšeli, o šikaně, takže zase další téma, o kterém se můžeme bavit. A ve třetím díle potom je u babičky a u dědy v Beskydech, kde vlastně vezme sebou toho psa. A dole ve vesnici je takový mini tábor ekologický, tak on se tam seznámí s dětmi a vlastně přidá se k tomu táboru. A vždycky se snažím, aby v tom příběhu bylo víc takových nějakých témat, víc takových jako zápletek, aby se tam pořád něco dělo. V tom třetím díle je opravdu teda hodně zvířat, těch Beskydech, tam jsou jako divoká i zvířata tam nějakým způsobem figurují. Vy se samozřejmě snažíte, aby to ty děti zajímalo i z toho jejich pohledu, třeba nejenom ty, kteří toho psa mají nebo nemají, ale prostě, aby to se nějak dotýkalo i problémů, které normálně prožívají. Což mě napadá ta dnešní doba. Jednak jak zasáhla vás a jestli pak se i nějak promítne i třeba do vašich knížek doba koronavirová. Je teda pravdou, že pro spisovatele zrovna covid nebyl tak úplně jako devastační, co se týče životního stylu. Můj se teda moc ani nezměnil. Až na to, že když byl ten nejhorší lockdown, tak tady byla celá rodina doma, každý u svého počítače, já už mám děti dospělé a nebyl tady zase tak úplný klid, to je pravda. Ale já jsem zatím ten covid do těch mých textů nějak jako nezařadila. Možná na to ještě dojde, že potom třeba nějaký příběh napíšu, kde se to nějak odrazí, ale zatím jsem si myslela, nebo jsem měla takové přesvědčení, že je lepší, aby ta knížka sloužila jako k odpoutání. A hlavně, když už bude po covidu, tak ty knížky tady budou pořád, a vlastně za pár let už si na to nikdo třeba ani nespomene, nebo děti už na to, že děti mají takovou milosrdnou schopnost, že zapomínají, tak na to třeba už ani nebudou vzpomínat a ta dětská dobrodružství v těch knížkách zůstanou pořád. Takže asi tak, no. Přece jenom je spousta témat, které se děti nějak dotýkají, ať v tom pozitivním nebo i negativním smyslu. O čem teď píšete dál? Třeba projekt PES, jestli pak bude ještě pokračovat. Projekt PES už nebude, to byly tři díly, skončilo to, ale teď bude dotis, to mám radost, protože dlouho to nebylo k dostání ten první díl, tak teď už zase bude. Ale teď píšu, to je takové vlastně dětské sci-fi, trošku pro starší děti už, tak kolem 10 let a spíš starší, kde hlavní hrdinové budou skákat mezi jednotlivými vesmíry, že vlastně jak existuje taková jako fyzikální teorie více do vesmíru, že několik, že mnoho nekonečno vesmíru a ten hlavní hrdina se svou kamarádkou bude potkávat verze sebe sama v těch jednotlivých vesmírech a uvědomí si vlastně, když uvidí sám sebe vlastně úplně stejného kluka, ale v jiných podmínkách, třeba v jednom vesmíru vůbec nebude elektřina nebo prostě různé věci, tak si uvědomí, jak ho formuje to prostředí, za co může být vděčný, třeba dejme tomu, jak jeho vlastnosti, které má, o kterých třeba ví, že jsou špatné nebo dobré, jak vlastně v jiných verzích se můžou buď zvětšit nebo zmenšit. Ale samozřejmě taky zase hlavní, co tam je, tak je dobrodružství, že jo? Protože tam se dostanou i do vesmíru, kde budou jenom dinosauři, tam nedojde jako k vymření dinosauru a budou tam prostě vyspělí dinosauři a tak. Takže je to takové trošku dětské sci-fi, mě to lákalo, tak teď zrovna to píšu. Vlastně vy jste tu oblast sci-fi, kde jste také vyhrála ve fragmentu, tak jste neopustila, takže to nakonec propojujete i s těmi svými dětskými příběhy. Ano, teď vlastně se to tak nějak uzavřelo ten kruh, protože sci-fi jsem ještě pro děti nepsala. Všechny ty příběhy, to jsem psala třeba sesterstvo, tam je vlastně kouzelná kočka Fabiola, ale to není sci-fi, to je spíš takové, jako řekla bych, fantasy, že tam jsou kouzla a kouzelná kočka umí cestovat v čase a bere sebou ty hlavní hrdinky, ale ten nový text vlastně bude opravdu jako takové čistokrevné sci-fi. Sesterstvo, to je samozřejmě ta další vaše velká série, o které jsem chtěla pohovořit, protože ano, máte pravdu, je tam cestování časem, to mě velice zaujalo. Hned v prvním díle dívky cestují časem, což je zase asi propojené i s tím vaším studiem historie, protože se vrací do doby, která tady v této zemi nebyla právě šťastná a je tam zasazený i část děje sesterstva. Takže proč jste si vybrala právě ten rok 1947?
No, protože vlastně děti, když už vůbec něco ví o nějaké historii, tak třeba něco málo o válce možná ví, ale vůbec neví o tom, co se dělo po té válce, tak mi připadalo zajímavé to nějak nadčnout a dát nějakou představu těm dětem, i když to samozřejmě je to okrajové, ale aby to nebylo prostě násilné, aby ty děti jakoby to měly úplně mimochodem, že vlastně během toho dobrodružství, kdy pátrají ty holky, co se tenkrát stalo, tak se to naťukne, tak aby to jako takhle bylo. Ale je fakt, že tohle to vůbec ještě jsem nezažila nikde, že by to v nějaké dětské knižce bylo, vlastně ten rok 47-48 a jaký to mělo vliv na obyčejné lidi. A hlavně já jsem v té době psala knížku pro dospělé, Kdož je u Podolské, která v tomto období se vyloženě odehrává, v roce 48 a dál. A bylo to docela tísnivé, takové jako těžké téma a já jsem potřebovala si od toho trošku odpočinout, ale nechtěla jsem to pořád opouštět, tak jsem to trošku psala paralelně, ty dva texty, tak se mi to takhle nějak vyšlo. Sesterstvo, to je vlastně další kniha, s kterou vy jste vyhrála soutěž Albatrosu. Ten váš seznam výher v soutěžích Albatrosu je docela dlouhý. Ne, děkuji, tak to bylo hrozně milé, že jsem vlastně, škoda, že teda nebylo, tím, že byl covid, tak se nemohlo dělat žádné takové akce pro více lidí, tak to mě trošku mrzelo, že to přece jenom je taková slavnost, že když se předávají ceny a hlavně se člověk potká se známými, které třeba vidí jenom jednou za rok, tak to mě mrzelo, ale zase ta cena byla moc hezká. To bylo za ten jeden díl právě sesterstva. Jsem dostala cenu Albatrosu za text pro starší děti. To mě hrozně moc potěšilo. Sesterstva už je teď 4-5 dílů. Kolik vlastně? Jsou zatím 4, za chvilku vyjde 5. V březnu vychází 5. díl. Teď vlastně někdy kolem už by to mělo být. A to bude teda poslední. Já jsem totiž úplně původně myslela, že bude jenom jedna ta knížka. A hrozně mě překvapil ten zájem o to, že jsem asi se trefila nějak, jakože ty malé holky to takhle baví, ty příběhy, že to jsou holčičí dobrodružství a je tam ta kočka kouzelná a tak. A zase je pravda, že jsou to dobré hrdinky. Oni se tak trošku jako hádají mezi sebou, jsou to prostě takové obyčejné holky, ale dostali se do neobyčejné zhody okolností, potkali kouzelnou kočku a tak v každé knížce je provede nějakým jiným dobrodružstvím. Vy máte kočky, psy, viděla jsem tu rybičky. Vy jste ve svých knihách hodně na zvířátka zaměřená, asi ve svém životě taky. Hodně, hodně. Já jsem měla jako dítě strašně moc nejrůznějších zvířat, od morčete přes králíka a právě kočky taky strašně, my jsme vždycky měli kočky hodně moc a teď mám teda psa, takže zase kočku bohužel mi nemůžu, já se nesnese s žádnou kočkou, ale já úplně miluju zvířata, právě mám ráda zvířata a vlastně ve všech těch dětských knížkách se píše o zvířatech. Tam nikdy nechybí nějaké zvíře, v každém díle, v každé mé knižce. Vy pro zvířátka vlastně i píšete? Píšete nejenom pro děti, pro dospělé, vy vlastně píšete i pro zvířátka. Protože to vaše psaní je taky součástí nějakých dobročinných projektů. V čem to spočívá? To nebyl původně můj nápad, ale tady brněnské výtvarnice Romany Štrinclové, která už leta letoucí podporuje útulky pro zvířata. Hlavně teda pro kočky, ona maluje, je to výtvarnice, ona vždycky namaluje obraz a pak se ten obraz draží a ty peníze jdou tomu příslušnému útulku. A aby se to povědomí dostalo víc mezi lidi, aby vlastně bylo taková jako akce z toho větší, tak ona mě poprosila, jestli bych vždycky nenapsala takovou mini pohádku pro to příslušné zvíře a začalo to právě u československých vlčáků, kteří nedaleko Brna mají záchrannou stanici a proto taky mám takového psa, mám československého vlčáka, tak jsem s tím okamžitě souhlasila a podle skutečného příběhu psa, který byl první, kvůli kterému vlastně vůbec ta záchranná stanice vznikla, ARS, tak podle jeho skutečného příběhu jsem napsala pohádku. Musím teda říct, že to slovo pohádka tam úplně nesedí, protože ten příběh byl hrozně smutný, naštěstí má teda dobrý konec. A líbilo se to lidem, vlastně dostalo se to jednak na sociální sítě, ale i do časopisů různých a tak. Hodně tenkrát se vybralo hrozně moc peněz pro tu záchrannou stanici. A tak jsem si říkala, že mě to baví, seznámím se s těmi lidmi, dozvím se o těch zvířatech. Takže od té doby ještě další dvě takové mini pohádky jsem napsala a myslím si, že ta spolupráce ještě bude pokračovat. A myslím si, že to je aspoň takovým jako malým dílem můžu přispět nějak pro záchranu těch zvířat, protože ti, kteří se jim věnují, tomu opravdu věnují strašně moc času, peněz a všeho, tak aspoň takhle málo můžu přispět i já. Já jsem myslela, že bychom se třeba do toho útulku mohli zajet i podívat. Uvidíme, jestli nám to vyjde. Opět jsme se zase dostali od sesterstva někam trošku jinam. Vraťme se k sesterstvu. Tam je kočička. Teď nevím, jestli v sesterstvu máte i nějaké pejsky.
sisterstvu tam jsou i pejsy, protože jeden potom kamarád, že ty holky vždycky se v každém díle s někým seznámí, tak potom jeden z těch kluků, od nich ze třídy, který má přezdívku Kočičák, protože jeho máma vlastně má tak útulek pro kočky a on jako miluje kočky, takže se mu nejdřív všichni posmívají, že je Kočičák, ale holky ho teda se s ním kamarádi a on má teda i psa. Takže já se snažím opravdu ty zvířata mít jako v každém díle. Samozřejmě kočka Fabiola je hlavní, ta je tak kouzelná, ale jsou tam i obyčejná zvířata. Musím říct, kočka Fabiola, to je krásné jméno. Kde jste na něj přišla? No tím to vlastně úplně začalo, úplně náhodou. Já jsem někde to musela zaslechnout nebo přečíst a nevěděla jsem vůbec, co to je za jméno. Ale první, co mě napadlo, říkám, no to je prostě vyloženě kouzelné jméno, takové jako třeba pro kouzelnou kočku. To byla úplně první myšlenka a od toho se to potom všechno rozvíjelo. A když jsem si to vygooglila, tak jsem se dozvěděla, že to byla královna nebo je to nějaká královna evropská. Takže se k vám to i takovým kouzelným způsobem dostalo. No já si myslím, že ano, to určitě, určitě. A vy teď chystáte k vydání ten poslední díl, jste říkala. Skutečně už poslední jste rozhodnutá tu pětidílnou sérii opustit? Já myslím, že teda budou asi zklamané některé ty čtenářky, ale myslím si, že to je tak akorát, že těch pět dílů, jakoby je, já jsem prostě řekla, už to jsem chtěla. Každý ten díl teda je samostatný, dá se číst zvlášť, ale nějakým způsobem jsou propojené a pět dílů je akorát a myslím si, že to je na čase skončit. Tak já jsem ten poslední díl četla dřív než všichni ostatní, takže můžu na to být hrdá. Věnujete se tam vlastně životnímu prostředí a komunální politice, což mi přijde taky docela zajímavé, že v dětských knihách se toto téma až tak moc neobjevuje. Přesně tak, přesně, úplně přesně, to byl vlastně můj záměr, protože když jsem to psala, tak mi připadalo, že to jsou fakt jako to téma vlastně politiky. To už v dětských knížkách už vůbec není, ale vlastně je to tam hrozně univerzální, je to vlastně, že to se může stát v každém městečku, v každé vesnici, že tam prostě přijde nějaký starosta, který jako lidi nejdřív si myslí, že je úplně skvělý a ono se potom z něho vyklube docela darebák, ale abych jako něco neprozradila. Nicméně, děti by měly asi o takových věcech nějakou takovou nenásilnou formou vědět dopředu, že vlastně budou z nich jednou dospělí, že jo, budou se muset potýkat s tím, kdy budou v té své obci nějak jakoby chtít, aby to fungovalo, takže si myslím, že je potřeba začít v raném věku. Já si myslím, že právě to je hrozně fajn, mně se na tomto téma moc líbilo. Musím říct, že je to ověřené na mé 8leté dceři, které se to taky moc líbilo, i když nevím, ta komunální politika ještě, jak si to úplně probrala. Ale opravdu to, že ty děti se vlastně můžou zajímat o to, co se děje kolem nich, nehledě na to, že se o tom samozřejmě baví rodiče, takže se to k ním tato témata dostávají. Takže je dobré, že se to objeví i v dětské knížce. Právě ty děti to vlastně vnímají tím, že se kolem nich něco děje a oni se ptají asi, jestli se s tím vůbec něco dá dělat, jestli to je nějaká věc, která je zajímá, v tomto případě třeba ta zvířata, a oni vlastně vidí, že tam se může stát něco špatného těm zvířatům, tak si myslím, že to zajímá každé dítě. A vlastně tady je jakoby cesta, jak ovlivňovat nějaké dění, nebo jak se k něčemu postavit, nebo k něčemu vyjádřit, nebo takhle. Ale abych někoho neodradila své dětské čtenáře, hlavně samozřejmě zase je to dobrodružství a kouzla tam jsou a tak a hodně zvířat, například holub. Vždycky to téma tak jako v pozadí se vine, ale samozřejmě z toho dětského pohledu asi nejdůležitější je to dobrodružství. Ano, musím říct, že to je velice napínavé pro děti, protože moje dcera byla strašně zvědavá, co je to s tou kočkou Fabiolou. Já musím říct, že jsem to tušila dřív než ona. Tak schválně, co čtenáři. Já jako právě jsem si taky zvědavá, protože i redaktorka byla překvapená, když to četla poprvé, tak jako nenapadlo jí to a tak jsem říkala, paráda, to se mě povedlo, že nějaké něco se prostě děje s kočkou Fabiolou a hlavní hrdinky neví, co to je. Docela se jako bojí nebo netuší a tak doufám, že to jako bude jako překvapení. Tak omlouvám se teda, že ze sebe dělám takového chytrolína. Možná se mě tohle téma až tak moc týká, že jsem ho tam zkrátka viděla. Já myslím, že to musí člověka napadnout. Já si myslím, že to je takové, že buď to napadne nebo nenapadne a pak už mu to je jasné. Bude další nová série? Uvidíme, uvidíme. Teďka vlastně to sci-fi, které píšu, já nikdy jako neplánuju, že by z toho byla série, takže uvidíme, ale pokud mě třeba zase napadne nějaký další nápad, který by tady s tímhletím hlavním hrdinou a tou jeho kamarádkou šel, tak proč ne? Třeba aspoň druhý díl, protože si myslím, že vždycky záleží na těch hrdinech, že se mě nelehce opouštěly tady tyhle ty hlavní hrdinky, ty tři holky ze sesterstva, ale už je fakt čas na změnu, takže proto. Teď mě ještě napadá, aby jsme nevynechali chudáka trpaslíka, ten si to nezaslouží, ještě dokonce praštěný po hlavě, takže my bychom ho teď úplně vynechali, což je vaše knížka taková vlastně ojedinělá, skoro netypicky. Je to fakt, že to je jedna knížka, teda není to série a je to hlavně pro menší děti, ten praštěný trpaslík, protože vlastně to je spíš takové ještě školkové děti nebo první, druhá třída. To je vlastně fakt opravdu pro malé děti. A bylo to proto, že já jsem si hrozně přála mít trpaslíka jako malá. Úplně jsem živého nebo zahradního?
Právě živého, a já jsem úplně věřila, ale že trpaslíci existují. Úplně jasně jsem o tom byla přesvědčena, že je možné někde získat trpaslíka. Tak doufám, že asi nejsem sama, že nějaké dítě taky touží mít trpaslíka. Nicméně v knížce ten trpaslík není nějaký hodný trpaslíček, roztomilý, ale on je takový trošku šibal, umí kouzlit, ale moc mu to nejde, nebo prostě proč tím, že se praštil do té hlavy, tak to má trošku hlavě pomotané, takže si s ním ti děti užijí docela. Lucie, zeptám se vás na závěr. Co byste vzkázala svým čtenářům? Vy máte tu výhodu, že s nimi můžete hovořit, protože chodíte na ty besedy s dětmi, takže víte, na co se vás ty děti často ptají, co by je zajímalo. Zkuste to teď říct těm dětem, které nemají tu příležitost se té besedy zúčastnit. Co byste jim vzkázala? Je fakt, že ty dotazy na besedách jsou někdy hrozně vtipné, já se vždycky jako fakt pobavím a hodně často se mě samozřejmě taky ptají, jak se to dělá, když někdo třeba ho baví psát a jak se má stát spisovatelem, tak jim říkám, čtěte, hodně čtěte a všechno si schovávejte, všechno, co napíšete, si schovávejte a pak se k tomu třeba po nějaké době vrátíte a uvidíte, co se vám tam líbí, co vlastně přežilo, co je dobré pořád a co není dobré, ale hlavně bych každému přála, aby dělal to, co ho baví. Někoho baví psát, někoho baví péct dorty, takže každý by měl dělat to, co ho baví. A třeba to nejde hned, ale třeba za nějakých 10 let nebo za nějakou delší dobu, ale když to někoho opravdu baví, tak si myslím, že se mu to splní. Tak já děkuji i za sebe, protože si myslím, že to je pravda. Holt člověk musí číst a psát, prostě jinak se spisovatelem nestane, to je zákonitost. A já vám přeji, aby na vás chodilo hodně inspirace, abyste hodně psala pro své čtenáře, no a samozřejmě, aby vás to bavilo. Nejenom čtenáře, ale i vás. Tak já moc děkuju, to je moc hezké přání a fakt jsem za něho vděčná. Děkuju. A tím by mohl dnešní podcast z knihozemě skončit. A nebo ne. Víte co? Dejme v něm slovo ještě někomu. Teď to vypadá, že jsme se přesunuli nějakým kouzlem kočky Fabioly v čase a v prostoru a ocitli jsme se v psím útulku v Olomoučanech u Adamova. I když se tady nejsem úplně jistá, jestli právě kočka Fabiola by nás chtěla zanést na takovéto místo, ale my jsme se sem s Lucí chystali, jak už jsme zmínili i v našem povídání. A teď si povíme, co má Lucie Hlavinková s tímto psím útulkem společného. Tak já jsem tuhletu záchrannou stanici pro československé vlčáky znala už dříve, ale pak úplnou náhodou mě brněnská výtvarnice Romana Štrinclová řekla, jestli bych nenapsala pohádku o Áresovi, což byl vlastně první obyvatel této stanice nebo tohoto útulku. A já jsem dostala vlastně do ruky jeho opravdový příběh, tak jak to bylo s jeho životem. Hrozně smutný, ale jako naštěstí dobře dopadl. A to mě inspirovalo k tomu, abych napsala pohádku, která vlastně doprovázela akci, kdy se dražil obraz Áresův a potom ten veškerý výtěžek šel vlastně na podporu stanice. A ta moje pohádka měla za úkol jako být trošku víc zviditelnit tu akci, dostala se do časopisu, aby se o tom dozvědělo co nejvíce lidí. No a já jsem poprosila majitele útulku Vojtěcha Radkoviče Kouřela, aby mi trošku útulek představil a co vlastně pro vás znamená takováto pomoc dobročinná, jaké vám přinese finance? Jakákoliv dobročinná pomoc je vlastně základem od jedné koruny až po desítky tisíc pro funkci tady té stanice. Protože ta stanice je založena jenom na sponzorských darech od lidí, od ničeho jiného, takže jakýkoliv sponzorský dar je pro nás vlastně další motivací, aby to vůbec fungovalo. A tahle stanice je taková opravdu specifická, protože tady máte pouze a jen československé vlčáky. Jak k tomu došlo? Tak je to zase taková jako mladická nerozvážnost, bych řekl. Protože člověk, když je mladší, tak má plný ideálů a různých nápadů. A protože jsem byl schopný převychovávat už nebo si brát do ruky zvířata, které byly trošičku poškozený nebo měly špatné návyky v chování, tak se mi to tak nějak začalo hromadit, protože mě spousta lidí začalo žádat o to, abych si buď to vzal jejich zvíře, a nebo bych jim pomohl s převýchovou toho zvířete. No a tak tím pádem to začalo a skončilo to tím, že už tady je profesionální stanice přímo na převýchovu československých vlčáků a popřípadě jejich pomoc a k dalšímu umístění. A můžeme dát nějaký tip, pokud nás teď poslouchá někdo z malých čtenářů či jejich rodičů, tak co by vám nejvíc pomohlo? Funguje tady třeba i venčení pejsků nebo radši ty finance? Tak venčení pejsků pomáhá pejskům, určitě to jde. Dost často, ale musím říct, nebo zklamat rodiny v tom, že spousta těch pejsků není vhodná k venčení s dětma. Není to o tom, že by československý vlčák byl vůči dětem nějakým způsobem vysazený, je to spíš o bezpečnosti pro to dítě,
dost z těch zvířat je v převýchovném programu, který prostě vylučuje jakýkoliv špatný zkušenosti s okolím nebo s podnětama. A bohužel ty děti jsou taky jako trochu neřízený střely, co si budeme říkat. Takže samozřejmě jde to, musí to být po předchozí domluvě, ale dost často rodiny s dětma bohužel takhle jako pejska venčit nemůžou. Jinak ohledně těch finančních pomocí, tak je to pro nás, jak jsem už říkal, stěžejní o tom, aby jsme vůbec fungovali. No a Lucie, vlastně není úplně náhoda, že vy jste se dala dohromady s útulkem, který má československé vlčáky, protože vy taky jednoho doma máte. Tak já mám teda naštěstí úplně bezproblémovou fenu, ale jako právě protože mám psa, který jako znám to plemeno, vím, že strašně závisí na svých pánech a je to velice specifické plemeno, není to jako pes pro každého, tak vím, co jako musí prožívat ti psi, že vlastně nemají toho svého pána takového jednoho a že se jim dostalo vlastně špatné výchovy, nejsou umístitelní někteří do rodin, někteří se naopak díky teda stanici se jim podaří umístit, tak mě to jako oslovilo tím více. A je váš pejsek i inspirací pro vaši literaturu, takže projekt Pes, je to vlastně československý vlčák, ten, který nakonec nevím, jestli můžu prozradit, ten hlavní hrdina třeba dostane. Já jsem teda v projektu Pes, té knížce vlastně ten hlavní hrdina nedostane tady tohleto plemeno, protože jsem nechtěla podporovat, aby jakoby českoslovenští vlčáci byli nějaké módní plemeno, ale dostane chodského psa, taky trošku jednodušší plemeno, ale to vlastně, že ten hlavní hrdina, ten chlapec si přeje psa a na začátku té knížky není jakoby vhodné, aby ho měl, protože by se o něho neměl starat a je takový jako nezodpovědný. A vlastně tím, že si půjčuje ty psy a zažívá s nimi dobrodružství a legraci samozřejmě, tak nakonec se on, ta jeho povaha změní. A to bylo vlastně mým cílem, aby si lidi nepořizovali psy bez hlavě, bez rozmyslu, jenom pro zábavu jako a pro nějaké pobavení, ale že to je vlastně velká zodpovědnost. Tak tím bychom mohli končit i dnešní podcast z Knihozemě. Já děkuji Lucii Hlavinkové, že nám představila jednak svou literaturu i tuhle svoji dobročinnou činnost. Děkuji panu Vojtěchu Radkovičovi Kouřilovi, že nás pozval do svého útulku a loučí se taky Naděja Reviláková a těším se zase příště naslyšenou. Naschledanou. Naschledanou. Chcete-li mít přehled o tom, co se děje ve světě dětských knih? Sledujte Knihozem na Facebooku a Instagramu. Já se na vás budu těšit u dalšího dílu našeho podcastu.